18 let, 85 kg. Primát Gym Praha a pražský rohovník. Trenér Pavel Bechtold a Míťa Soukup. Jeho zápasový vzor je Mirko Krokop Filipovič. 30 zápasů v boxu. Artem Hafiák! Let, 80 kg, gladiátor s čím, trenér Marek Herda. 4 zápasy v MMA, 6 zápasů v grapplingu. Jeho vzor je Bruce Lee, Jan Kokora. Hlavní zápas dnešního večera, zápas do 85 kg. Dámy a pánové, je to tady, dostali jsme se až na vrchol Street Fighter číslo 3. Ještě jednou vás od mikrofonu zdraví Michal Petrgal a Petr Pino Ondruš. Pojďme na to. Váha do 85 kg Artem Hafiák a Jan Gogora. Jan Gogora ve světlých trenýrkách. Artem Hafiák v trenýrkách černých. Jsme klasický boxerský styl proti MMA zápasníkovi. No. Artem si ho tlačí na to pletivo. Z rohu raději Artemovi, aby ho netlačil tolik, ale je vidět, že to nese své ovoce. Tady odmítl to takdáma, dostal se okamžitě do halfguardu. Ale rozhodně za Gogorou nepůjde zpátky na zem. Nechám si ho postavit, což se také stalo. To dobrá kombinace Hafiáka. Je vidět, že Artemovi nechce do toho souboje nakrátko. Nedivím se a myslím se, že takhle z něj je rady trvotrenérů na dálku otrefovat. Ale má to tady dobré kombinace, 1-2 a Hafiák umlátil Gogoru. Zápas končí v prvním kole. Artem Hafiák vítězí. Ty přesné kombinace, ty boxerské zkušenosti se tady rozhodně ukázaly být jako ten hlavní motor Artema Hafiáka, který opravdu, jak viděl, že to Gogoru bolí, že mu to nechutná, tak do toho šel dál a zasypal ho dalšími údery. Artem má neuvěřitelnou ránu v té zadní ruce, kdo s ním spároval, tak může o tom mluvit, stejně jako my. A stejně tak jako to ochutnal teďka Honza Gogora. Boxerský údery v té malé rukavici, to je strašná hra. Hlavním zápasem dnešního večera. V prvním kole TKO vítězí Artem Hafiák!